Ale já se je potkal, než rekordná, oni šli ještě vytáhnout. Beseda u cymbálu, oldies party, ale samozřejmě také slavnostní průvod a zábava pod zeleným. Přesně takovou podobu mají hody ve starém Podvorově, které jsme navštívili první srpnový víkend. Besedu u cymbálu jsme vám představili v předchozí reportáži a v té dnešní se můžete těšit na nedělní program. Ten z velké části tvoří slavnostní průvod, který zastavuje na pěti místech. Na prvních dvou zastávkách vyzvedne chasa stárky. Těmi se letos stali Matěj Kabát a Antonín Havlík. Dále pak procesí pokračuje pro děvčata. Stárky Marii Kuchyňkovou a Kateřinu Bohunovou. Při této příležitosti jak mládenec, tak stárka zaspívají lidovou píseň. Nechal jsem klamouček u děvčete, děvče spalo, já taky spal. Někdo mě klamouček z hlavičky vzal, děvče spalo, já taky spal. Někdo mě klamouček z hlavičky vzal. Je to tradice a prostě musí se to zpívat, no. Každé zastavení bylo bohaté jak na výborné občerstvení, tak na víno, tanec a zábavu. To vše za doprovodu dechové hudby Bílovčanka. První se bere jeden stárek, nejbližší samozřejmě, pak druhý, to jsou já, první byl on. Pak se beru stárky, zase nejbližší, pak si jde k panovi starostovi a pak se jde pod zelené, tancovat juchata, užívat si. Krojované hody jsou událostí, které se slaví na počest patrona, kterému je zasvěcen místní kostel. Ve starém Podvorově by tedy měli hodovat na svatého Martina. Proč tedy mají hody v létě? U nás vždycky bývávali samozřejmě hody 11. listopadu, což byl svatého Martina, ale samozřejmě před, když jsem dělal já stárka, byly druhé hody, které byly v létě, aby jsme se to mohli užít. Počasí zdejším krojovaným přálo a tak si letních hodů mohli užít a dodržet tradici. O folklor je mezi místními zájem a chasa byla letos početná. 17 holek a tak 13 kluků. A je zde o folklor velký zájem? Samozřejmě. I mladší chodí v kroju. Je to paráda. A jak tedy vypadal program místních hodů? V pátek je beseda u cymbálu. V sobotu bývá oldies party, diskotéka. V nedělu na večer dojedou přes Polňáci. No a v pondělí se převlékají kluci za holky, holky za kluky a jsou také zábavy. Hody organizuje krojová chasa ve spolupráci s obcí. Já bych to spíš řekl, že jinak, že my jsme schopni sice barco udělat, ale to jádro jsou oni. Oni musí ho chtít, oni musí ho vlastně se do toho zapojit a pokud nebudou chtít oni, tak s tím obecní úřad nic neudělá. Po slavnostním průvodu přijde chasa pod zelené, kde zábava pokračuje.